Před námi je další zastávka projektu kreativního učení. Tentokrát se zastavíme v Hradci Králové v církevní škole. Konkrétně do třídy 3A, která si připravuje deskovou hru s loutkářem Jiřím Barešem. A to na téma staré pověsti české. Kreativita pro mě znamená otevření mysli. Rád bych, aby vlastně ty děti poznali něco, co jsem poznal já během celého profesního života. To znamená radost z nějaký tvůrčí práce. A aby si našli vlastně chvilku pro sebe. Hrozně se mi líbily jeho loutky, který dělal. A když jsem ho poprvé viděla, tak mi přišel hrozně kreativní. Já jsem se naučila hezky kreslit a chtěla bych sem chodit do nějaké výtvarného kroužku a že by byla nějaká soutěž, tak by jsem se tam hnedka šla zaregistrovat. Co ses naučil na těchto projektech nového? Tak pracovat s ostatníma lidma, vyrábět různé věci a pracovat s různým materiálem. Baví mě to, je to lepší než učení. Kreativita je pro mě hra. Jelikož to máme jako celotřídní téma, tak děti jsou do toho velice nadšené. A zpracováváme to v rámci mezipředmětových vztahů. Pracujeme na hře a děláme postavičky, které lezou nahoru a hází se tam kostkou a kdo vyleze na tu horu prostě nejdřív, tak vyhrál. Mně se líbilo, jak jsme mohli vyrábět velkého draka nebo toho ptáka. Děti dnes v jednotlivých pracovních skupinách měly za úkol ujasnit si pravidla konkrétních deskových her, dohodnout si, jak budou vypadat vizuálně, jak je dotáhnout do jednotlivých komponentů a teď v demoverzi musí vyzkoušet, jak to všechno bude fungovat. A my se těšíme na finální výsledek. Takové je kreativní učení, které pro vás chystá Centrum uměleckých aktivit Hradec Králové.